Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 15. Svědek o Denicovi. Svědek Karl-Heinz Mähle, korvetní kapitán německého námořnictva, patří k vybraným mužům Denicovým. Je to ponorkové eso. Sám potopil 20 spojeneckých lodí od začátku války do června 1941. Z těchto 20 torpedovaných lodí nikdy nespatřil ani jednoho trosečníka. Neměl kdy, aby se po někom díval. Buď musel ujet, nebo byla tma, nebo moře bylo rozbouřené přesně tak, že bylo dobré pro útok, ale vůbec ne pro záchranu. Vyznamenání měl dost. Všeobecný kříž za služby, železný kříž druhé třídy, první třídy, rytířský kříž, německý stříbrný kříž. Svědčí o Denicových rozkazech. Vyzná se v tom. Byl od roku 1941 pověřen, aby vybavoval ponorky odjíždějící na frontu z přístavu Kiel. Vybavoval je nejen zbraněmi, ale také všemi rozkazy a kapitánům ponorek musel podat oficiální výklad rozkazů a odstranit pochybnosti. Připadl mu v rámci této povinnosti také úkol, aby poučil kapitány, že nemají dbát o záchranu trosečníků, že jejich povinností je pravý opak, přičinit se, aby trosečníků nebylo. Na velitelství byl poučen, že má rozkaz objasnit vyprávěním tohoto případu. Za klidného moře byla potopena nedaleko severoamerického pobřeží loď. Mnoha trosečníkům se podařilo dosáhnout pevniny a zachránit se. To je politováníhodná událost, protože nebylo dosaženo účelu boje. Rozkaz Denicův směřuje k tomu, aby se podobné věci neopakovaly. Spojenci nesmějí mít pro nové lodi dost mužstva a námořníci se musí bát hlásit se na lodě. Tázán na důvod, proč se přihlásil ke svědectví, odpovídá svědek, že byl v zajetí činěn odpovědným za vydání rozkazu k ničení trosečníků a že to nechtěl nechat lpět na svém jménu. Denicův obzájce se snaží svědka dostat do rohu. Cituje proti jeho výpovědi dva německé rozkazy, nichž se klade kapitánům zas na srdce, aby brali do zajetí kapitány potopených lodí, první inženýry a odborníky, tedy jenom ty, od nich se dala čekat nějaká zpráva. O ostatních trosečnicích nenalezli rozkazy lidského slova. Ani s druhým pokusem nemá Denicův obhájce úspěch. Ptá se svědka, zda byl vydán rozkaz, aby neutrální lodi byly zastavovány, prohledávány a teprve podle výsledku prohlídky s nimi bylo naloženo. Svědek potvrzuje, že takový rozkaz byl vydán. Jenomže nesvědčí o tom, že by byl úmysl velitelský nepotápět neutrální lodi bez varování. Rozkaz prohlídky se týkal jen lodí španělských a portugalských. Denicův obhájce je jeden z mála Němců, kteří mají právo nosit uniformu. Je námořní důstojník a je přidělen k minolovkám. Když jde po ulici, je středem pozornosti. Našlapuje nepřirozeně jako každý, kdo se snaží jít nenuceně. Ale obhájce je výborný. Dovedl obratně pomíchat požadavky boje a bezpečnosti ponorky s barbarstvím. Tak, jako po roce 1918, to dělali jeho otcové. A právě proto, že otcové to tak dobře dovedli, nebudou mít synové úspěch. Nehybný, obžalovaný Rédr.
Dennis sedí za Göringem, Räder sedí za Hessem. Párek Göring-Hess je párek nevychovaný. Párek Dennis Räder je párek způsobný. Nedělá grimasy, sedí jako ve škole. Dennis si občas zaklepe nervózně prsty na pažení. Räder ani to ne. Dennis často píše svému obhájci psaníčka. Räder ne. Sedí malý vedle Dennise, nenápadný vedle Schiracha. Erich Räder, 70letý, sporý, přesvědčený, že patřil k elitě, elitní zbraně námořnictva. K elitě námořnictva nejen německého, ale i světového. A že dělal jenom svou povinnost. Spoléhá dále na to, že byl chytřejší než ostatní a že se dostal z kruhu hlavní odpovědnosti dříve než ostatní. Byl na žádost a na to vlastní žádost propuštěn Hitlerem ze své funkce 30. ledna 1943. Bezprostředním důvodem byly Hitlerovy výroky o slabé morálce mezi námořnictvem. Räder se postavil na obhajobu bojového ducha německého námořnictva a naléhal na své propuštění. Hitler svolil, ale bál se pověstí o nesouladu mezi armádním velením a sebou. Proto mu Räder navrhl, aby ho Hitler jmenoval jenom na oko inspektorem námořnictva. Bude-li to funkce formální, zůstane jméno Räder navenek spojeno s námořnictvem. Räder patřil k vojákům, kteří začali připravovat Německo k odvetné válce hned po prohrané válce první. Připravovali ji tajně, pod různými krysými zaměstnáními a pod falešnými názvy. Stal se hlavním velitelem německého námořnictva v roce 1928 a je rozhodující osobností ve všech námořních věcech až do roku 1943. Nástup nacistů k moci nebyl ničím jiným, než že plány mohou být prováděny plným tempem a na široké celostátní bázi. Räder nejen věděl o Hitlerových plánech, jsou přednášeny dokumenty to dokazující, nýbrž sám iniciativně získával Hitlera pro útočné plány vlastní, pečlivě dodržoval Hitlerovy příkazy o tajnosti zbrojení, přijímal na stavbu ponorek a lodí povrchových peníze z nepříslušných fondů, například z odborového dělnického fondu, dostal 150 milionů marek. Staví uvědomělé lodi o 20% větší tonáží, než je dovoleno mezinárodním ujednáním. Räder je odpověden za to, že získal německé námořnictvo celé do oddaných služeb nacismu. Po Hindenburgově smrti skládá Räder přísahu a s ním všichni příslušníci námořnictva. Přísahám svatou přísahou při Bohu, že budu bezpodmínečně poslušen vůdce německé říše a lidu Adolfa Hitlera, nejvyššího velitele branné moci, a že jako statečný voják ochotně dám v sázku svůj život a za tuto přísahu. Dosud vojáci přísahali své vlasti. Nyní ji zaměnili za Adolfa Hitlera. A německé námořnictvo se vzdává svých dosavadních barev a bere svastiku nejen na vlajku, nýbrž i na své uniformy. Hitler na oplátku zpevňuje postavení Räderovo, pověřuje jej důležitými funkcemi a radí se s ním o všech věcech. Räder je plně odpověden za přípravy války proti Polsku. A když válka vypukla, ukázalo se, že Räder ovládá plně techniku podvodu a klamu, která byla domovem vnutí, jemuž dal svou podporu. Churchill potopil Athénii.
3. září 1939 byla potopena loď Athenia směřující do Ameriky a 100 cestujících zahynulo. 23. října 1939 Felkischer Beobachter přinesl na první straně článek s palcovými titulky a podtitulky. Churchill potopil Athénii. Povídá se tam, že Churchill se pokusil vyhodit pomocí pekelného stroje Athénii do povětří tak, aby ani jeden z cestujících se nezachránil. Účelem toho mělo být, aby Amerika, rozhořčena na Německo, přispěla Velké Británii peníze na pomoc. Článek zdůrazňuje, že na fotografii lodi je jasně vidět rozhlasové zařízení a že loď se neozvala ani nevolala o pomoc. To všechno proto, že kapitánu nebylo dovoleno, aby rádia použil. Britský prokurátor říká, že i to tvrzení o mlčení lodního rádia je vylhané, protože loď volala nesčetněkrát o pomoc. Volání bylo zachyceno a odpověděno lodí Elektra, norským parníkem Knut Nelsen a jachtou Jižní kříž. Předložím soudy důkazy, že Athénia byla potopena německou ponorkou U-30. Ponorka U-30 se vrátila 27. září do Wilhelmshavenu. Ve válečném deníku je napsáno: potopila lodi Breleigi a Fanet Heid. O Athénii ani slova. Válečný deník je falšován. V palubní knize je zápis ze dne 3. září. Poloha lodi je udána o 200 mil na západ od místa, kde byla Athénia potopena, a směr její plavby je udán jako jižní. Celá strana je falšována. Falšován je i podpis kapitána ponorky. A oba dokumenty jsou falšovány po náležité úvaze německé admirality. Neboť historie potopení ve skutečnosti je takováto. Kapitán ponorky U-30 se vrátil do Wilhelmshavenu, poprosil Denice o soukromou rozpravu, při níž se mu doznal, že jeho ponorka potopila Athénii. Neznal jméno lodi. Při vypálení torpeda, ale dověděl se je z rádiového volání o pomoc. Denitz poslal kapitána Lempa do Berlína, aby věc hlásil. Ten se vrátil s rozkazy. Věc musí být udržena v naprosté tajnosti. Kapitán nebude souzen. Denitz dodává k tomuto rozkazu, že by válečný soud musel stejně kapitána osvobodit a řízení by tedy vyvolalo zbytečné mluvení o věci a zabralo by mnoho času. Kapitán si spletl Athénii s obchodním pomocným křižníkem. Tím Denitz poprvé užil svého vlastního rozkazu, vydaného 22. září 1939, v němž ukládá kapitánům ponorek, aby ospravedlňovali potopení obchodních lodí bez varování tím, že si je popletli s válečnou lodí anebo s obchodním pomocným křižníkem. Nastala scháňka po členech posádky, kteří věděli, že 3. září jejich ponorka potopila Athénii. Těmto svědkům bylo předloženo prohlášení, v němž museli odpřisáhnout, že vše, co se dálo na palubě ponorky 3. září 1939, zachovají v tajnosti před přítelem i nepřítelem a že ze své paměti vyrvou vše, co s tímto dnem souvisí. Až do dneška jsem o tom nemluvil s nikým, vypovídá válečný zajatec, námořník Adolf Schmidt, který viděl Athénii, jak se potápí po ráně torpedem, vypáleným bez výstrahy. Předpokládám, že jsem již zbaven přísahy, protože válka se již skončila. Prokurátor prokazuje, že o tomto podvodu věděl Reder. Admiralita popírala ještě před Lempovým hlášením,
že by se jaká ponorka mohla pohybovat v místech, kde Athénia byla potopená. A na německých mapách je dokazováno, jak falešné bylo toto popírání, protože v kritický den byla v těch místech zakresleno několik německých ponorek. Pravda znamenala velmi málo v německé propagandě a Röder nebyl specializován jen v přebarvování lodí a v rozkazech, aby pluli pod britskou vlajkou, když je poslal obsadit Dánsko a Norsko. Vlajkosláva německého velkoadmirála. Röder měl vždycky pravdu. I v tom, když uviděl Kisslinga a podal o něm zprávu, že Kissling je spolehlivý. I když po obsazení Norska a Dánska označil operaci německého loďstva za veliký přínos německého válečného námořnictva k této válce, za výkon, který zůstane v paměti pro všechny časy. Neměl mnoho příležitostí, aby viděl své loďstvo se projíždět po oceánech. Muselo se šourat v tmavých, rozbouřených nocích, muselo se celou válku skákat z jednoho fjordu do druhého, čekat někdy celé měsíce, než se odvážilo poskočit o nějaký ten kilometr. Tentokrát si tedy jeho loďstvo zaplulo heroicky a s plnou parou. Všechna norská města byla německým válečným loďstvem dobyta podle plánu. Vítězství bylo úplné. Německý velkoadmirál je pyšný. Německý velkoadmirál mluví o heroických činech německého loďstva. Podvod za podvodem byly tyto heroické činy. Německý velkoadmirál vydal takové rozkazy. Mají datum 4. dubna 1940. Úderné čluny proniknou u závěrou nenápadně a s plnými světly do fjordu u Oslo, kamuflovány jako obchodní parníky. Na dotazy pobřežních stanic a hlídek odpovědí klamavým užitím jmen britských lodí. V přístavě se hrdiné německé loďstvo má chovat podle rozkazu z 24. března 1940. Vydávání se za britské lodi musí být udrženo, jak nejdéle je to možné. Na všechny dotazy norských lodí dané Morzovkou musí anglicky odpovídati. Jako odpovědi má být užito takovéhoto nebo podobného znění. Jedu do Bergenu na krátkou návštěvu. Nemám nepřátelských úmyslů. Köln se má vydávat za His Majesty's Ships Cairo, Königsberg za HMS Calcutta, Karl Peters za HMS Helken a tak dále. Všechny německé lodi poplují pod britskými vlajkami a postarají se o to, aby tyto vlajky mohly být plně osvětleny. Tuto vlajku ponesou až do přístavu a spustí ji teprve tehdy, až německé vojsko bude vyloděno. Pro všechny případy musí být stálá pohotovost u zařízení pro umělou mlhovou clonu. Bude-li některá loď pozastavena, dotazy lodí plující kolem odpoví britským názvem přijatým po dobu operace. Jestliže dostane rozkaz k zastavení, odpoví stále anglicky: prosím, opakujte poslední signál, a na další rozkaz: nemožno porozumět vašemu signálu. Kdyby nepřátelská loď vypálila varovnou ránu, odpoví hrdá německá loď: palbu zastavit, britská loď, dobrý přítel. Sebeopatrnější britský kapitán se pak už jen zeptá: kam plujete? Protože si nebude moci představit, že by na moři pluli takovýto prolhanci. Na tomu německý gentleman v modré uniformě má podle rozkazu velkoadmirála Rödera gentlemana odpovědět: pluji do Bergenu, pátrám po německých lodích.
Hrédr a Sovětský svaz. Hrédr byl proti útoku na SSSR. Pokládal jej za nevhodný. Věděl, že jim bude oslabena jeho stejně slabá fronta proti Velké Británii a na Středozemním moři. Zajímavé memorandum napsal v lednu 1944 admirálu Assmannovi. Pozoruhodně, bereme-li německé hledisko za základ, rozebral osobu Stalinovu a jeho politickou linii. Prohlašuje Stalina za největšího nepřítele Německa, za státníka, velkou osobnost jak ve vnitřní, tak zahraniční politice, významného vojáka a velkorysého organizátora. Stalin je titánským géniem, vidícím daleko do budoucnosti. Hrédr pokládá za pravděpodobné, že Stalin už v roce 1937 či 1938 přišel k přesvědčení, že Sovětský svaz může hrát vynikající úlohu v konfliktu anglosasko-německém. Smlouva s Německem mu byla prostředkem k uskutečnění první části jeho plánu, tedy východní Polsko, Balské země, Bezarábie a možná i Balkán a Dardanely. V roce 1940 až 1941 neměl Stalin žádného důvodu, aby napadl Německo. Zamýšlel pokračovat ve zbrojení a čekat, až mu vývoj války poskytne vhodnou příležitost. Věděl od amerického velvyslance Davise, že se Spojené státy severoamerické připojí k válce dříve nebo později. Jak já to vidím, říká Hrédr v memorandu, není spravedlivé k významu Stalinovu podkládat mu úmysl, že chtěl začít válku s Německem na podzim roku 1941. Jiné řeči pronášel a jiná memoranda však psal Hrédr dříve. Tak byl oficiálním řečníkem v den hrdinu 12. března 1939. Pochvaluje si oddaně a dojatě, že vůdce a německá branná moc otevřeli německému národu cestu k trpícím spolubratřím do Sudet. A mezi hrdiny, které jest třeba v tento památný den vzpomínat v dojetí a vděčnosti, jmenuje členy Henleinova Freikorpsu. Pln oddanosti a nadšení je vůči nacionálně socialistické ideologii. Prohlašuje ji za ideologii vhodnou pro vojáka, bojovníka a za pramen síly německého národa. Nesouhlasil s tím, aby se začalo na druhé straně, když na jedné straně ještě není vyhráno. Ale jakmile vůdce rozhodl, že se na Sovětský svaz útočit bude, ihned přispěchává s návrhem. Je hodný Hrédrovi koncepce cti na moři. V Balckém moři jsou sovětské ponorky. Jsou daleko od svých základen a mají nařízeno nepoužívat rádia. Víme o nich. Můžeme je snadno potopit. Žádáme o svolení. Kdyby se náhodou sovětská ponorka dovolala své základny a kdyby nás poznala, můžeme říct, že jsme si je popletli s britskými ponorkami, které pronikly do Balckého moře. Kolega, maršálek Keitel, je nadšen. Hrédr mu dal návrh 13. června 1941. Keitel odpovídá 15. června, tedy týden před rozpoutáním útoku. A odpovídá takto. OKV, tedy velení branné moci, dává souhlas až do B, tedy plánu Barbarossa, dne udávejte za důvod, že naše námořní jednotky se domnívaly, že mají co dělat s proniknuvšími britskými ponorkami. Baldur von Schirach se prokurátorovi nepovedl. Vůdce německé mládeže svěřila obžaloba americkému kapitánu Sprecherovi a nepovedl se mu.
Prokurátor nedovedl vytěžit ze zhoubné činnosti muže, pověřeného Hitlerem zkázou německé mládeže, to nejpodstatnější. Zašel v začátcích svého důkazu do organizačních podrobností, dokazoval, že Schirach byl ideologický vůdce mládeže a že byl odpovědný za to, co se s mládeží stalo. Přitom se však vždy jen letmo dotkl, že v důsledku organizační diktatury byly drceny pod nejrůznějšími záminkami ostatní organizace a ještě zběžněji toho, které ideologické kazy byly do mládeže pumpovány a co se vlastně z mládeží stalo. Všeobecné věty, jak militarizace, autoritativnost, vůdcovský princip, slepá poslušnost, nemohly soudu stačit. Schirach si zasloužil ze strany obžaloby větší péče a větší kompetence. Prokurátor, mluvící proti Schirachovi, měl být dokonalý mladý právník široké a hluboké demokracie, vyvážený, sebevědomý a přitom skromný mladý muž. Byli bychom si přáli, aby proti Schirachovi vznesl obžalobu muž, který ve všem představuje klady výchovy demokratické. Schirachovo dílo je zlé. Naučil mládež v nejcitlivějším věku všem germánským ctím, všemu zlu dvojí morálky, všemu tomu spupnému, tupému, nepřemýšlenému, co drželo nacistický režim. Toto dědictví je uschováno v německé mládeži dosud. Jestliže někteří obžalovaní jsou odpovědní za to, co se stalo, je Schirach plně odpovědný za to, co se stane v německém národě v příštích generacích. Možná, že prokurátorovi křivdíme. Dnes byl již na programu Denitz a Röder. Je toho trochu mnoho na jeden den. A možná, že na něm chceme jen trochu mnoho. Něco, co nemůže najít v dokumentech, co by byl mohl jen vidět na pražských ulicích anebo v našem českém pohraničí. Bylo by se mu jistě jinak mluvilo, kdyby byl jen procítil, co znamená Hitlerjugend, kdyby byl jen na chvíli jedním z těch, kteří se museli podrobit rozkazům desetiletého německého mocipána. Kdokoliv vstoupil k nám v době ilegality, hoch nebo děvče, riskoval vše, píše Schirach ve své knize Hitlerjugend. S pistolemi v kapsách křižovali jsme porůřím. Kamení lítalo za námi. Vyskočili jsme při každém zazvonění, protože jsme žili ve stálém strachu před zatčením a prohlídkou bytu. S týmiž pistolemi a později i dlouhými noži přepadali pak ve větším stylu. Neodvykli si pistolnictví, ani když už nacistická strana byla u moci. Ministři byli přetíženi prací, než aby byli mohli řešit otázku mládeže, píše Schirach. A tak s 50 vybranými členy berlínské Hitlerjugend přepadl říšské ústředí organizací německé mládeže, zničil a obsadil je. Hned na to tím způsobem se zmocnil organizace útulku mládeže. Slavnostně jej Hitler nastolil na říšského vůdce mládeže a pistolník už vydává rozkazy. To jde lépe než pistolí. Zejména, když metoda je stejná. Jedním rozkazem rozpustil Schirach 9 organizací mládeže, včetně skautské. Naposledy zůstaly organizace mládeže protestantské a katolické. Protestantskou vyřídil dohodou se zrádným biskupem Millerem, jehož dosadil Hitler. Po rozkazech přišel ještě jednodušší prostředek pistolnický, a to zákon. A v roce 1936 zákonem o Hitlerjugend dostala se do Schirachovy moci
všechna německá mládež vůbec. Německá mládež měla své poslání. Jediné své poslání. SS a armáda. Schirach uzavírá smlouvu s Himmlerem a s Keitlem. Jsou to smlouvy otřásající, když myslíme v pojmech obecně vžitých. Myslíme-li obecně na mládež, mládí, úkol mládeže, generační otázky. Když nám zvučí v duších smysl věty o naději národa. Jsou to smlouvy docela logické a běžné, když myslíme v pojmu Jugend a Hitlerjugend. Výběr pro Streifendienst v Hitlerjugend děje se podle zásad rasového výběru jako pro SS. Streifendienst je organizována proto, aby odtud byly dodáváni rekruti pro všeobecné SS, ale také, pokud je to možné, pro zvláštní formace SS a pro SS důstojnické školy. A v druhé smlouvě s Himmlerem se praví, že organizace zemědělské služby Hitlerovy mládeže je zvláště vhodná pro dodávání nováčku pro SS všeho druhu, včetně Totenkopf. Už v roce 1938 mohl Hitler říci, že v Hitlerjugend dostali tisíce dětí výcvik pro námořnictvo, letectvo a motorizované jednotky a že 7 000 instruktorů vycvičilo více než 1 000 000 mladíků ve střelbě. V srpnu 1939 roste výsledek tohoto poslání Hitlerjugendu a zachycuje jej úmluva Schiracha s Keitlem. 30 000 vůdců německé mládeže je cvičeno ročně v polní službě. Úmluva Svermacht dává možnost zhruba zdvojnásobit tento počet. Ubytování a stravování těchto vůdců se provádí v kasárnách a cvičištích Wehrmachtu za denní náklad 25 feniků. Středa 16. ledna. Ze starého Heidelbergu. Kapitán Sprecher se dostává na bezpečnější půdu, když mluví o Schirachovi jako o gauleiterovi a guvernéru Vídně. To už jsou zločiny obvyklé, které mohl spáchat a spáchal každý gauleiter. Schirach zastával tuto funkci od července 1940 až do pádu Německa. Přitom se prokurátor dostal na Schirachův antisemitismus a předložil jako důkaz svědectví jistého Gregora Ziemera a projev obžalovaného v Heidelbergu někdy před válkou. Schirach ocenil studentům službu, kterou vykonali při židovské čistce. Dramaticky ukázal přes řeku ke starému univerzitnímu městu Heidelbergu, kde několik vypálených synagog je němým svědectvím výkonnosti heidelbergských studentů. Ty kostry budov zůstanou tam po staletí a budou inspirací příštím studentům a výstrahou nepřátelům státu. Prokurátor chce přejít zase k činnosti obžalovaného ve Vídni, ale předseda mu nedá. Kapitáne Sprechere, četl jsem dokumentu, který jste právě citoval. Zdá se mi, že byste měl číst další 3 odstavce od místa, kde jste přestal. A tak zachraňuje předseda soudu pro soudní zápis jeden z nejzajímavějších Schirachových výroků. Tak, jako starý Heidelberský hrad byl důkazem, že staré Německo bylo příliš slabé, než aby mohlo odporovat vpádu Francouzů, kteří hrad zničili, tak černé zbytky synagog budou trvalým pomníkem připomínajícím příštím generacím sílu nového Německa. Budou připomínat studentům, že existují stále ještě země,
které zabíjejí svůj čas a energii knihami a planými diskuzemi o abstraktních problémech filozofie a metafyziky. Tyto dny jsou však již za námi. Německo je zemí činu. Ostatní země jsou v hlubokém spánku. Ale je užitečné, necháme-li je spát. Čím tvrději klímají, tím lepší příležitost pro muže Třetí říše, aby se připravili pro další činy. Es kommt der Tag, kdy heidelberští studenti zaujmou svá místa po boku legií studentů ostatních, aby dobili světa pro ideologii nacismu. Tak tohle tedy je Schirach a jeho vliv na mládež. A musí to být prezident soudu, aby žalobce k podstatě Schirachových zločinů přivedl. Prokurátor Šprech by byl citoval, a citoval později, tento Schirachův výrok. Jestliže mi někdo vyčítá, že jsem z tohoto města, tedy z Vídně, které se stalo evropskou metropolí židovstva, vyhnal desetitisíce a desetitisíce židů do get na východě, cítím se oprávněn odpovědět. Ano, vidím v tomto činu přínos evropské kultuře. Výrok jistě nízký, ale výrok, který by pronesl leckterý nacista. Martin Bormann. Šedá eminence nacismu, Martin Bormann, bez něhož se nic nedálo a jehož rukama procházelo všechno, který hlídal nacistickou vládu, aby se neodchýlila od úmyslu nacistické strany, který uplatňoval váhu nacistické strany v každé maličkosti, který vydával prováděcí nařízení ke každému Hitlerovu divokému výroku, není na lavici obžalovaný. Podle střídavých objevů novin je jednou v Uruguayi, jindy vede v Tyrolsku vervolfy, jindy je chycen Československu. Podle mínění obžaloby nemůže být řečeno, že by bylo naprosto nepravděpodobné, že Bormann je mrtev. Zůstává stále možnost, že je živ. Hitler a Bormann byli spolu s několika ostatními nacisty v berlínském kancléřství 30. dubna 1945 a byli jednu část toho dne pohromadě v podzemním protileteckém krytu v zahradě kancléřství. Dne 1. května pokusil se Bormann a jiní Němci proniknout z kancléřství v tanku. Dostali se až k řece Sprévě. Pokoušeli se přejet po mostě. Sovětští vojáci vhodili do tanku ruční granát. Ze tří vyslíchaných, kteří byli s Bormannem v tanku, dva tvrdí, že Bormann byl zabit a jeden, že byl raněn. Prokurátoři podle příkazu soudu vyhlásili, že je Bormann obžalován jednak v rozhlase, a to čtyřikrát, s intervaly týdne. Bylo to rádio Hamburg a rádio Kolín, které neslo název Langenberg. Kromě toho po čtyři neděle byl Bormann vyzýván v berlínském tisku v Tägliche Rundschau, Berliner Zeitung, Der Berliner a Allgemeine Zeitung. Soud rozhodl, že použije svého práva, daného mu článkem 12 charty, podle něhož může být souzen v nepřítomnosti ten, kdo je obviněn ze zločinů udávaných článkem 6 charty, nebyl-li fyzicky nalezen. Prokurátor, poručík námořnictva Thomas F. Lambert, temperamentní muž, který doprovází každou svou větu mnohými potřesy hlavou a mnohými napřahováními a mávnutími rukou, vnáší dramatičnost i tam, kde není. V jeho přednesu zní věta. Je to dekret datovaný 16. listopadu 1942, Říšský zákonník 1942, část 1, stránka 649, pro toho, kdo nerozumí slovům, takto. Zvrhlá tato kreatura, na jejichž rukou lpí krev milionu nevinných,
odvažuje se cynicky mluvit o právu. Po věcné stránce je jeho přednes velice dobrý, důkladný. Řekl v úvodu, že pokládá za fér vůči obhájci, aby si dal zvlášť záležet na propracování obžaloby proti jeho nepřítomnému klientu. Bormanův obhájce je totiž muž filozoficky založený. Odsoudí-li mi ho k smrti, nebudou mít koho věšet, říkal dopisovateli Práva lidu. Psala mi věštkyně, že mi poví přesně, kdo Borman je, pošlu lidí 500 marek. Jako bych na to byl zvědavý. Za přednesu obvinění došlo k pěknému skřížení zbraní mezi prokurátorem a obhájcem. Obhájce. Prokurátor právě citoval řadu dokumentů jako důkaz toho, že Borman způsobil, že určití příslušníci křesťanských náboženství byli vyloučeni ze strany nebo ze spřízněných organizací. Prosím soud, aby se otázal prokurátora, proč a jak taková činnost, to je vyloučení ze strany, může zakládat válečný zločin. Nemohu zjistit tuto spojitost. NSDAP je považována za spliklenectví. Je to zločin, jestliže jsou vylučováni určití lidé ze členství ve zločinecké organizaci. Prezident soudu to hodil na jiného. Prokurátor vám odpoví. Prokurátor, dovolí-li soud diskuzi v tomto stadiu jednání, dojdeme k... Prezident ho přeruší. Jen krátce. Prokurátor, ano. Dojdeme k názoru, že lze odpovědět snadno a rychle. Pokoušíme se nyní dokázat, a dokazuje mnoho, že Borman nenáviděl křesťanskou církev, byl jejím nepřítelem a činil proti ní různá opatření. NSDAP byla zdrojem politické moci v Německu. Aby někdo vůbec mohl mít nějakou moc, musel být ve straně nebo mít její sympatie. Svým soustředěným, opětovným a stálým úsilím, aby vyloučil kněze, studující teologie a vůbec příslušníky církví, nemohl Borman zvolit jasnější způsob, aby ukázal svou nenávist a nedůvěru ke křesťanství a ke všem, kteří k němu přísluželi. Prezident. Obhájce Bormanů se může k tomu vyslovit v pozdějším průběhu. Dokumenty jsou pokládány soudem za závažné. Když Hess odletěl do Velké Británie, stal se Borman náčelník jeho štábu. A nemohl zvolit jasnější způsob, aby ukázal svou nenávist vůči všem. Jakmile se stal náčelníkem kancelářství strany, což bylo něco jako úřadující vůdce strany, nemůžeme než charakterizovat jeho činnost a vybrat si několik ukázek. Borman přiostřil každou špičku, zdokonalil každý plán zločinu, poštichoval každého ministra k radikalismu, hlídal každý úřad, hlídal prostřednictvím nařízení o povinném udávání kritiku strany gestapu vlastně celé Německo. Hlavní jeho mocí byl stálý styk s Hitlerem a možnost promluvit nepříznivé nebo příznivé slovo. A nejhorší jeho vlastností byla jeho metodičnost a dobrá paměť. Je jeho zločinem, že všechny ty dekrety a instrukce byly skutečně provedeny a prováděny dlouho potom, co by byly bez něho upadly v zapomenutí. Je jeho zločinem, že uměl hrát na stranický aparát tak, že zločiny proti válečným zajatcům nebyly prováděny jen ve špičkách německé armády a policie, ale prakticky každým občanem říše. Dával hlídat nejen kraje, nejen města, ale bloky domů a rodiny, aby se dálo vše, co Hitler řekl, nebo co Bormann řekl, že Hitler řekl v milionovém měřítku. Bormanovi bylo odpovědných 500 000 bloklightrů, ať zněl rozkaz jakkoliv,
500 000 nejzdatnějších honicích psů se vrhlo s miliony dalších, méně cvičených, na ubohé oběti. Církve, židé, váleční zajatci, dělníci z východu, parašutisté a komandos, vězňové v koncentračních táborech, na pochodech smrti a při práci mimo tábor žalují systém, celek, špičky nacismu za politiku a plánovaný zločin. Ale to, že ony chtěné a plánované rány na ně dolehly, že do nich bylo kopnuto, když leželi polomrtví u cesty, že místo vody se jim dostalo vlastní krve a místo chleba kamene, že místo soucitu se jim dostalo urážek, toto protažení zlé ruky až k hlavě porobených, to je jejich žaloba proti Bormanovi. Bumerang se ovšem vrací. Každý z obžalovaných, o němž bude prokázáno, že byl vůdcem, organizátorem, podněcovatelem a spolupachatelem na spiknutí, je odpovědným za činy všech osob v dalším průběhu spiknutí celkového. I když tedy Bormann není na lavici obžalovaných, každý obžalovaný sdílí odpovědnost za jeho zločinné činy. Končí prokurátor. My se však ještě vrátíme k několika podrobnostem. Jistě nám přiblíží vzdáleného Bormana, když si připomeneme jeho výrok o Slovanech. Slovani musí pro nás pracovat. Nepotřebujeme-li je, mohou umřít. Nedostane se jim dobrodiní německého zdravotnického systému. Nezáleží nám na jejich plodnosti. Mohou si provádět potraty a užívat preventivních prostředků. Čím víc, tím lépe. Nechceme, aby byli vzděláváni. Stačí, když budou umět počítat do 100. Takoví topci budou ještě užitečnější pro nás. Necháme jim náboženství pro rozptýlení, ale jídla dostanou jenom tolik, kolik je absolutně nezbytné. My jsme pány a my jsme na prvním místě. Československa se dotýkají dva dokumenty. Jeden, který nebyl čten před soudem, nýbrž byl podán jen jeho obsah, je dopis Bormanu v německému ministru vědy a výchovy. Část dopisu se týká Pražské univerzity. Teologické fakulty Pražské univerzity, dopis je z 24. června 1939, musí zůstat. Není v daném okamžiku doporučitelné omezovat nějakým způsobem Pražskou univerzitu. Nebylo by potíží, pokud jde o konkordát, šlo-li by o rozptýlení teologické fakulty. Zákrok proti Pražské univerzitě musí však být zatím pozdržen. A na závěr případu Bormanova dokument týkající se kláštera ve Vyšším Brodě u Krumlova. Drahý doktore Póze, píše Borman 16. ledna 1941 vedoucímu státní obrazové galerie v Mnichově. V příloze vám posílám obrazy oltáře z kláštera ve Vyšším Brodě u Krumlova. Klášter a celý jeho majetek bude v nejbližší budoucnosti konfiskován pro nepřátelské stanovisko všech jeho příslušníků k německému státu. Je na vás, abyste rozhodl, zda obrazy mají zůstat v klášteře ve Vyšším Brodě, nebo zda mají být dány do muzea v Linci, jakmile to bude dokončeno. K tomuto dopisu prokurátor připomněl soudu Hitlerovu závěť, kterou Hitler pořizuje o uměleckých pokladech muzeu v Linci, o nichž užívá eufemistického právnického výrazu umělecké památky, které jsem koupil. Sais Inkvart ze Stonařova. Norimberští obžalovaní patří všem národům, ale každý národ má mezi nimi ještě zvláštní kategorii svých obžalovaných, které si hlídá jako oko v hlavě, aby jim, jak se tady říká, neumřeli jen na nějakou nemoc. Dnes jsou přednášeny důkazy o dvou takových našich. O Frikovi, našem protektoru, a Sais Inkvartovi, našem Němci. Sais Inkvart spatřil světlo světa ve Stonařově u Jihlavy, a to pod jménem Zajíc.
Zkomolená výslovnost size byla přepsána na učené a záhadné size. Draží naši spoluobčané německé národnosti v Jihlavě a okolí byli velmi nešťastní, když jejich jazykový ostrov zůstal po Mnichově mimo říši a poslali honem deputaci do Vídně ke svému vynikajícímu rodáku, dřívějšímu spolutrpiteli pod českým jařmem Sais Inquartovi. V deputaci byli doktor Brimmer, místostarosta Jihlavy, doktor Egerman, vedoucí německého pracovního úřadu a pozdější jihlavský vládní komisař, doktor Siegel, pozdější člen Reichstagu. Inquart zprostředkoval deputaci návštěvu v Berlíně, kde se naši Němci vykázali mnohými zásluhami o rozbíjení republiky. Vrátili se před Vánocemi 1938 do Jihlavy se slibem, že se v nejbližší době vrátí domů, do říše, ale že se ještě musí více zasloužit. Toto poselství milující širší vlasti s jihlavští veřejně vyhlásili a jali se vytloukat české a židovské obchody a pořádat demonstrace přehorlivě. Na začátku března se pokusili o pravidelný převrat, vedl je doktor Brimmer. Naše policie nesměla použít zbraně. Byli tedy mrtví a ranění jenom na straně české a židovské. Německý tisk řval o závod s rozhlasem o nesnesitelném týrání Němců, o provokacích českého státu, o krvi, která teče proudem, o brutálnosti české soldatesky, která nedovoluje ani ženám smrtelně raněných hrdinů, aby se přišli s nimi ke smrtelnému loži rozloučit. Tedy přesně podle předpisů úmluvy Keitla s Hitlerem a pokynů Fallgreen. Když 14. března v tenhle večer německá armáda do Jihlavy, jala se vyšetřující komise pátrat po raněných Němcích a po hrobech padlých. Našla však jen padlé a raněné Čechy a Židy. Pátrala po vypálených německých domech a obchodech a našla jenom vypálené obchody a domy Čechů a Židů. A pak měla Jihlava svůj slavný den. V zastoupení vůdce a kancléře přijel Sais Inquart a s ním druhý jihlavský rodák, spisovatel doktor K.H. Strobl, aby převzali Heimatstaat do lůna tisícileté říše. Vzhledem k tomu všemu nebylo spravedlivé, že Sais Inquart nedostal dovolenou, aby mohl uvítat své rodáky při jejich definitivním příchodu do zasloužené vlasti. Sais Inquart se naučil činnosti páté kolonii v Československu a prováděl ji velkoryse potom v Rakousku. Pečlivě opatrován a podporován nacistickou stranou v říši, spolupracoval jako otevřený nacista až do chvíle, když šla strana do ilegality. Inquart přestal platit příspěvky a věnoval svý pílí tomu, aby se strana zase vynořila na legální bázi. Zdá se však, že přece jenom se něčemu naučil, že to, čemu říkal nacionálně socialistická funkce, proměnil v poslání po východním vzoru. Tento učesaný, zdravý, vysoký muž s brýlemi se zlatými obroučkami, jen mu dát krátké kožené kalhoty a už by jodloval, je nejnenáviděženým mužem. Účet si ještě předloží Holandsko. Je to muž, který podal takový návrh na řešení židovské otázky v Rakousku, že Kering jej i hned nazval grandiozním a přítomný Funk, boje se, že by pokulhával, hned se hlásil, že by to tak šlo provést v říši také. Muž, který odbývá protesty proti popravám v Holandsku slovy, zůstáváme lidskými, nemučíme protivníků, my je vyhlazujeme. Takže to byl, vážení posluchači, závěr této části. Čtení z knihy Rostislava Kocorka Svět žaluje v Norimberku. A já předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ozvu se vám v 19 při velmi zajímavém pořadu, a to při pořadu s paní učitelkou
Ivanou Cunninghamovou o tom, co se děje ve školství a o tom, jak se manipuluje už malými právě ve školách.